Tak a je to tady. Dneska přece máme tuhletu opičí dráhu. Mně to připomíná takový ten Takešiho hrad a takový tyhle ty věci, jak tam se ty lidi mlátějí a nesmí z toho spadnout. Přesně jsem si říkala, že to vypadá jak nějaká reality show. Kdo přežije? A máme tady opět brazilskou návštěvu. A dneska tu dokonce není sama. Dneska tu budeme mít větší brazilskou partu, aby to víc šplouchalo do vody. Tak jo, všichni do bojovných postojů a připravte se, protože jakmile zazní píšťalka, už není cesty zpět. Z hůru do války. Znovu mi to připomíná vylodění v Normandii. Go, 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 go! Don't look back! Kdokoliv se koukne dozadu, bude střelen! Jedem, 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 jedem! Wow, too much to drink. Let's go, you can do it. A šplháme na první skluzavku. Tak jim to ukáž, Johy. Můžeš. Run, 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 run! Jinak jdeš. A tak jsme se dostali na první vrchol, kde zároveň mohutně pršelo. Johy! Hej! Čau! Hej! A už je to zase jak ve válce. A teď si dáme závod. 3, 2, 1. Hlavně mě nestáhni! Jsme až na hoře! A z nejvyššího bodu celý dráhy máte logicky ten nejlepší výhled. Pokud teda nemáte drona. A když už jste až nahoře, tak nemůžete nikam jinam než dolů. A tady máte nejlepší způsob, jak probudit člověka, který nechce vylézt z postele.
Já! A teď jdeme s Johankou na obří nafukovací trampolínu a mise je všechny z ní vyhodit dolů. Tak jsem je všechny schodil dolů. A to je poslední. Království je pro nás. A teď jeden perfektní běh po Římse. A nebo ne. Koším to poprvý, jo? Tohle to nedám. A teď tu máme jednu hustou výzvu z Ninja Warrior. Životní rekord. Ty vole, to bylo úžasný. A teď jsou na řadě další závody v běhu. Oh, go! What a beautiful dance. A teď je na řadě vodní mechanický bík. Mechanický bík. Za 3, 2, 1. Wow! A je tu naprosto poslední disciplína. Are you ready for this? No, I'm never ready. That's the spirit. Je to houpačka, ale z pořádný vejšky. Takže když to poděláte, můžete si vysloužit pořádnýho placáka. Tak to máme za sebou. No byla to teda jízda. A ještě se zeptáme, co si užili soutěžící nejvíc. And what was your favorite part, guys? Not dying. It was amazing. I would say this last, but I hurt myself. So what was I your like favorite? The swing. Mně se nejvíc líbilo tohle, protože jsme tam byli všichni dohromady, takže to byla větší zábava. A taky náš tým vyhrál. Our team definitely won. Yeah. Pokud chcete, abychom zašli na nějakou další takovouhle aktivitu, tak sdílejte tohle video, pokud nemáte, dejte si odběr a zvoneček, abyste viděli videa jako první a do komentářů nám napište, jaká je vaše oblíbená letní aktivita.